Bořek Stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka v pěkné kaši. Trochu doleva, trochu doprava, trochu natočit, maličko dolů, teď opatrně. Tak a je to, Václave. Bude to hračka, Bořku. Váša traktůrek jméno mé. Vozit břemena, to mi jde. Výborně, Václave. Jste všichni připraveni, Julčo? Julčo, práce volá. Julčo, vnímej mě, Julie. Oho, co je? Připrav se, Julčo, je čas dát se do práce. Ty taky, Béďo. Jsem připraven, Bořku. Takže, parto, jdeme na to. Dokážem to opravit? Jasně, dokážem. No, snad. Micko, snídaně. Kde jen ta kočka vězí? Nikdy snídaní přece nezmeškala. Maxi, neviděl jsi někde Micku? Bohužel ne, Týno. Víš, ta neutekla daleko, myslím opravdu daleko. Já vím, ptáčku, že nemáš kočky rád, ale Micka ti neublíží. Tak, kamarádi, jsme na místě. Jsme moc blízko pole, kde bydlí ten strašák. Vždycky se něco přihodí, když se kolem motá ten Hugo. Co, můj kamarád Hugo? Toho se neboj, Lúďo. Ten se pořád jen směje, nic jiného. No tak, Lúďo, nebuď mačko. Dobře, dobře, máme tady něco na práci, ne? Jasně, Bořku, dokážem to opravit? Jasně, dokážem. No, snad. Zpomal, Béďo. Trochu doleva. Prima, Lúďo. Trochu doprava. Micko! Micko! Micka asi někam zalezla a teď tam pochrupuje. Týna má o ní starost. Týna může být úplně klidná, protože až bude chtít Micka přijít, tak sama přijde. Micko! Micko! Oh. Ach jo, nemusela jsem se dívat zrovna sem. V pořádku, Lúďo, jen to... Polož dolů vedle té jámy. Ach, ne. Jejda, pozor. A je to. Uklidni se, Lúďo. Skoro si to upustil. Je čas dát si pauzu. A taky tu máme prázdné místečko, které potřebuje zaplnit. Místečko v mém žaludku. Svačinka. Mňam. Mám tady nevyřízené dopisy.
Telefonáty, faxy k odeslání. No a co dělám? Hledám zatoulané kotě. Haló, Božkovo stavebnictví? Dobrý den, paní Harmáčková. Ano, může se na to podívat zítra. To by šlo, okolo 15:00. Skvělé, nashledanou. Dobře, vzdávám se. Prostě nevím, kde ta kočka je. Pokud ovšem nešla s Božkem. Mňam, mňam. Haló? Tady je. Božku? Haló? Ahoj, Božku. Nemůžu se ti vůbec dovolat, tady Týna. Poslyš, Micka zmizela. Není náhodou s tebou? Se mnou? Ne. Ne, tady žádná kočka není. Já jsem tě vzbudila, viď? Ne, to jsem nebyl já, kdo zíval. Možná Lůďa, ten moc nespal. Nebo Béďa, nebo Julča. No, tak jako tak neměj strach. Micka se určitě objeví, až přijde její čas. Kočky jsou velmi nezávislé, víš? No, dejme tomu. Ale zmeškat snídani, to jí není podobné. No nic, ahoj, Božku. Dobře, Týno. Zatím. Lenoši, vstávat, konec přestávky. Pojď, Lůďo. Položíme další rouru. Jasně, Božku. Jsem rád, že se tu nikde nemotá ten strašák. V pořádku, Lůďo. Zvedni to nahoru. Jen klid, klid, pomalu, pomalu. Víš, že jsi mi nahnal pořádný strach? To je ale legrace. No, jsem rád, že se dobře bavíš. Skoro jsi způsobil neštěstí. Omlouvám se, Božku, jen jsem si hrál. Nemyslel jsem tím nic špatného. Dobře. Tak se omluv Lůďovi, Hugo. Tak dobře. Promiň, Lůďo. Nebylo to nic, co bych nezvládl. To je v pořádku, Hugo. Je nejvyšší čas, abys šel odhánět ptáky z pole pana Okurky. Ano, Božku, promiň, Božku. Hugo, vždy k službám, Božku. Tak tedy, Lůďo, jekně pomalu. Bořek už přijde a po Micce pořád ani památky. Co si počne? Tak, a je na čase jít domů. Hurá! Sláva! Hurá! Ahoj! Už jsme tady! Hurá, co se stalo? Vypadáš, jako bys ztratila včerejší den. Jde o Micku, Božku. Ztratila se nám. Micko! Tady jsi! Poslouchej, Božku, myslela jsem, že jsi říkal, že nevíš, kde je. Ale Týno, já to nevěděl. Musela se schovávat. No dobře. Hlavně, že je zpátky živá a zdravá. Vyřídila jsem všechny účty a po cestě domů je hodím do schránky. To je skvělé, Týno. Nevím, co bych si bez tebe počal. Tak dobrou noc. Dobrou noc, Týno. Dobrou, Božku. Dobro, Micko. České znění připravili David Prachař, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Oto Rošecký, Marek Valenta, Barbora Šepková, Lizet Saint-Germain, Luděk Polívka a Iva Valentová. Vyrobila tvůrčí skupina Miroslavy Kaňkové a Magdaleny Sedlákové. Česká televize 2001.